odpověď je půlka. Z čeho jsem sníst jenom půlku pici, jelikož můžu kousat jenom v půlce držky. Takže tak, jak si na tom ty spica skore? Já jsem měl celou pici. Podívej, on je poloviční a ještě to stihne. A já prostě ne. No, to je tím, že prostě jsem starý, nemocný a už na to nemám. A tak jdeme aspoň komentovat lolko. Aspoň tady bych mohl něco třeba, víš, jakože udělat. Jasný. No, a co chtěl zmínit na začátek tady téhle hry, no, pozor, ještě fajte na portálení, Ivana, hodně málo život, tak dost prokuje svůj aftershock, Ivan musí utíkat, ten je na mě Ignite, ale nakonec je v pořádku, Skej neměli jak se na něho dál dostat, ale to je každopádně Ignite, použít ze strany botlane SK, a na druhé straně botlane Misfits je na tom z pohledu životu docela špatně, jak Neon, tak Iva jsou na půlce, to vypadá, že pressure by měl mít dost skeduji. No a jsem chtěl zmínit, tak je líder na tady tomhle všemi komunitou oblíbeném šampionovi Yasuovi. A co já si pamatuju, tak že to býval asi ne úplně Yasuo One Trick, ale jakože jeho main šampion byl Yasuo. Je za dob, co ještě hrál v jednom týmu s Karzim. Že mi to Karzi říkal. Takže já doufám, že vám líder předvede nějaký dobrý play a fight na botlane. No a Rose by mohl být problémek, měl by zvažovat ten flash, ten přichází společně s healem. Neon ale flashnul taktéž, to nevím, jestli je zrovna nejlepší, neboť on heal nemá, to je Frostblood. To je Frostblood, který padá, dokonce Neon v problémech a Kedui dojde pro double kill, SK Gaming botlane. A ta vlna co teďka spálí. Tady au. Věděla naprosto přesně, co si můžou dovolit a využití healu na úplný limit. Tady bych řekl nějaký... prostý slovo, ale dobře, líder umírá. Ale a to by byl Yasuo main. To docela průšvih na té botlane a to stejně na midlane, taky nějaký ty creepy se tam spálí po tou věží. A průšvih za průšvihem. Pro Misfits. 1000 goldů behind. Třetí minutě. Pupsi. Z toho no. Se nebude úplně jednoduše dostávat. To ne, no. Bashword pro Kedui, jo. Že Daneček to potahá. O. Bude tam ten Vladimír faktor a to bude ještě chvilku trvat. No. Do té doby, pokud jako lider začne umírat na klasického Josef Maina, tady v tomhle Renekton matchupu, který jinak byl docela dobrá, dobrý pick one ze strany SK, protože Renekton je velmi dobrý pick do Yasua. A pak si ho prostě na midlane řekli, proč ne, proč to neposlal toho Yasua, sice to Renekton na midu, moc se to nehraje, ale získáme ten dobrý matchup. A... ale já to hraju taky docela rád. Sem tam si to piknu do nějakého, já nevím, třeba Talona nebo do nějakého a právě Yasua, případně jsem to hrál jednou do Zeda, do čehož to není zase tak silný, ale je to pořád dost dobrý. A víceméně máš jistotu, že máš silnější early game a alliny a trady než jako ten Bruiser, než tady těhleti čempioni, kteří jinak mají třeba větší overall damage, ale ne konkrétně do tebe a ty jim víceméně dáš stopku na tu fázi, kdy oni jsou hrozně nebezpeční pro jakýkoliv AP major. Což Yasuo by tě scalující hrdina a to je právě asi ten největší problém na něm. Tak on se dá snadno ganknout a overall jeho síla v early není zas tak velká, ale on je hrozně díky tomu kitu, jak funguje, neuvěřitelným problémem a nebezpečím pro všechny ty AP hrdiny, kteří mají obrovský cooldowny, on má windfall, on má tu pasivku, kterou si furt regeneruje. Je neustále mobilní v pohybu přes ty vlny creepů, takže se hrozně blbě trefuje. A prostě celý ten kit jako by byl dělaný proti AP hrdinům. Jo. Přesně tak. Jinak jsem si povšiml toho, že Frenik je trošičku head nad nepřátelským junglerem. Je tam asi level a půl. Takže dobrý popping od Frenika. Možná tam stylnuli nějaký kemp, co jsme si nevšimli. No a i přesto, že Rexa je docela dobrý matchup do toho Jarvana, tak Frenik tím pathingem zdravíme dobře a Python na levela půlíce jaký nebude vůbec jednoduše dohánět. Takže měš na všech linkách, to vypadá tím velmi sympaticky. Pro SK, teď aby tady to udrželi, pozor, gank na midline. Jenax má stále svůj flash. Dobrý úskok, Jenax to otáčí, nebo ví, že Frenik je tady. Nicméně, líder okamžitě. Okamžitě pinguje, že se stahujeme zpátky, neboť ví, že tuhle 2v2 by nevyhrál ani v Yasuo vlhkém snu. To prostě není možné. Není možné. Zvláště když Jarvan to má tak jednoduchý. V podstatě pro něj hodit kombo s vlajkou na jeden či druhý target, to znamená automaticky většinou kill v tenhle ten moment.
Když máš Renekton a s Ignitem po ruce. Jarvan, teda Renekton Jarvan je hodně smrtící kombo. A ten stunlock v podstatě. Líder, ať už to jí téměř kdekoliv na té lence, tak jakmile dá žena svůj slice dopředu, pak použije svoje Empower W, tak to koupí dost času Frenekovi, který vlastně může přijít dozad, dá tam to FP kombo. A líder se nepohne a dostane v podstatě káčko ve stunu. Tak fuck jo. Nejlepší skin ve hře. Druhý nejlepší skin ve hře. Víš, jaký je první nejlepší skin ve hře? Půjdej. Ondra se bouchnul do hlavy. Ale já jsem to tam nastěl. To už tady někdy bylo. Co? Jo, on myslí jako krávu Alistára, to dělal jako, že hraje na zvon. Myslím, že se uhodil, tak to je, že no. Hrabě Kledula. To je jednoznačně Hrabě Kledula. Mimo jiné, my jsme mám takový pocit, že se obehrávají sami. Oni vždycky někam přijdou a porsnou si sami summoner spely, anebo umřou. Jako v tenhle ten moment to byl King na botlane, který stál obsese flash. A hýbu taky. Oni použili dva flashe. Výměnou za heal. Počkej, tady líder se jako ukulso trošku víc podle mě než... No ale dobře, že Jinx nemá cooldowny. Že Jinx neměl dvojitý Včko, no teď může flashnout. No právě. Jako se nemá účko, ale teďka líder může dostat kdykoliv dive. Jinx má stále svou ignite a má full rage bar. Má pasivku a nejspíš se dá předpokládat, že tady prostě... No a teď máš problém, kámo. Teď máš problém. Ten ignite nerotiká, pokud Jinx se nerozhodne přijít a flashnout s basic attackem nebo s kvéčkem, což by klidně udělat mohl. On stále svůj flash má, tohle je hodně nebezpečný. Jsou tady ti dva šohajové bez flashy, BTV. Ale vypadá tak, že už ho nemůžou spálit, ale vypadá to, že budou v pohodě. Frenik tady mezi tím nahání Rek'Sai, aby se mu mělo povést. Správně použitý katalysm a uhoří na red buff. Frenik zabíjí obsese znovu. A celý tým má 0-1-0 a chudák Danek na topu. Danku, Danku. Ty jediný to tam neinti, jo. No, řekl bych, že obses dostával opět trošičku out jungle. Frenik už je level up. Nad svým oponentem teďka se ještě na něm získá solo kill. Že má ESL produkce nastavený delay, že dají pauzu a pak se to hnedka zruší a end pause. No ne, on musí požívat svůj cleanse, ještě na něm tíká Ignite. Je tady hýva, ten jde dopředu, a to si myslím, že je úplně dobrý rozhodnutí. Ne, on už tam nemohl dát jakýkoliv follow-up. Opět. Víc a víc tlaku. Vyvíjí SK botlane a botlane Misfits. Výtečně. Neustále i pressure Kedui tady tancuje, dělá, co se mu zlíbí, má šestku. Hele, je tady obses. Ale tentokrát fakt nikdo nemá životy, Kedui nemá heal. Pokud tohle to ještě nějakým způsobem obses pokazí. Tak jako uninstall, ale. No tak to, no jo. Tak tohle mi připomíná film pro dospělý. Ano, běžný solo queue. Prostě no běžný solo queue není, že na tebe přijdou ze tří stran takhle. No to jo, ale běžný solo queue je, že umře Josef. Jo, takhle. Teda no. Zatím to bylo dvakrát, jo. Takže... Ne, tohle meanwhile... připomíná moje běžný solo queue. Takový to, když se... Hele, ano, ano, ano! Tohle je přesně ona. Já jsem ten Vladimír, ty. Prostě jsi tak v klidu farmíš na topu, těšíš se na ten tvůj 3-itemový power spike a najednou ti vybuchne Nexus. Nevadí, další hra bude lepší. To je moje oblíbená hláška, lidi. No ale každopádně jeden den. Ale matchup, už měl jsem přes to hodněkrát hrát za Vladimíra. Co rád pikuje Vladimíra do Kennena. Není to úplně jednoduchý, Kennen samozřejmě má dost kratší cooldowny, hlavně v té early game, ale později, jakmile Vladimír postaví Merkurky a bude mít třeba nějaký ten etema pool, tak ten Kennen si už úplně nemůže škrtnout, protože jedna ve jedničce a prostě Vladimír už má pak moc malý cooldowny, může v pohodě toho Kennena přehealovat. A nějaký gank na top lane, sakra má stále svůj flash a flash jen kvartelom. Sakra se rozhodl neflashovat, rozhodl se prostě jenom zemřít evidentně na top lane a ten Gale se bere obses, nikoli Denden. Podle něm mohli jít do flashe, obses má sice ultimátku, ale to není tak bezpečný follow-up. A má Slicing Milestorm, takže se nedivím, že se teda, divím se, že sakra se nerozhodl použít svoje účko, a flashovat pryč. Jo, každopádně on nezdá kill obsesově, takže to aspoň trošku dostane zpátky do hry. Měl opět, hezký botline, se bere další plate, Stormraiser, dokončený v 11. minutě, pro Kedujo. Máme na midlane, gank od obsese, ale tady to Jinx krájí.
Vezme si jeden kill a dokonce, kdyby měl cooldown, jak to možná otočí prodat ten další, ještě zvládá zjít oba dva díky Tiamat Spikeu, který má s Renektonem právě teď na midline. Pěkný. Krokoušek, Brněnka, Lacoste. Trošičku kouše. Krokouše. To byl dobrý, Petře. No. Tak jo, no, tak to by byla jedna V2 na midlane. Nechtěl bych. No, každou chvilkou už tam vidíte ten BS Ward, protože jinak se tady jdeme v nějakém každém tradu. Jo, tak botlane. Trochu pokárat, jo. Protože my zase jedeme hlasování na Instastories Hitpoint.cz. Takže pokud nás nemáte to, o toto, o followovaný a o lajkovaný, tak to hnedka napravte, ale my tam děláme hlasování o tom, kdo vyhraje. A jakože 100% z vás aktuálně hlasovalo, že to vyhraje Neon. A já nechci nic říkat, ale Neon má v týmu tohle Yasua právě. Máme ještě znamená tu 1v2. A tady lídr věděl, že mu jde obses, ale ten ho rozjel trošičku dřív, než by asi měl. Kde tam nepřišel obses, nebo možná kdyby obses přišel přesně v tu chvíli, kdy líder začal ten olit, tak by to mohlo vyjít. Ale Blamer a Jungler týmu by se úplně nedohodli na tom timingu tohle gengu. No já se bojím, jakmile tam přijde ten Spear of Shojin, který je momentálně rozestavený pro Jinxe, který má tam ten BF Sword, a ještě Last Breath na midlane. Hodně štěstí. Dobrý trade. Pěkný trade od lídra, který potrestal Jinxe, když má ještě asi 10 vteřin na svém účku. Pozor, tai chi a Phoenix je tady dost. Jenomže teďka by se ti hodilo Yasuo. Pěkný kataklizm. Nádherný kataklizm. Nejenom pěkný. Phoenix je clean. Velmi clean. Předvádí zatím neskutečný zápas. A dokonce forsuje nějaký ten úskok od Heavy, který se nacházel v pitu. SK by úplně v klidu měli získat tohohle draka bez jakýhokoliv kontestu. Už jenom, že je tam Jinx na midlane, který má víc AD než kdokoliv, než 4-0 Kai'Sa na botu právě teď. Má dokonce ultimátku a 0-4-0 Josef. To tam úplně nevidím. Já to tam úplně necítím dneska. Promiň, kámo. Víva teďka se jenom podívá na napřátskou botlane a najednou je téměř mrtvej. Pozor, Frank tady ještě skáče dopředu, ale na Neon Zivo se už stáhnou. Boom. Nějaký pár těch goldů navíc. Kámo. Zatím 100% nejší goldy, co jsme měli, těchto EU Masters, 7500 goldů ve 14. minutě. To je velký průšvih. Není to jenom průšvih, ale velký průšvih. No, přes něco zkouší opět na top lane. A jim mohl přijít Hedai. No, sakra, jediný, který se dostává do problému, přichází tady účko na změnu agra, ale ono se nezměnilo agro, jak to, že to netankoval Denten, on v ten moment snad dal Sanguine Pool taky? Cože ten... Hlavlo hodně no, pro zvláštní. Každopádně misplay od dvojice. Top jungle Misfits. Ten tam mohl tankovat tu věž o trošičku deal. Ještě úplně nevím, jak to tam přesně probělo. Uvidíme, jestli dostaneme replay. O, každopádně SK. Vzali, už mají dva drakey, vzali tu věžku na botlane. Rozdíl na minu na koldy. To ujde. Ne, co tam Iva zkouší, jakože jinak se nezabijou ve dvou. Ani možná. A když na něj půjdou ve třech, tak budou rádi, že tak dva umřou a ten poslední toho Jinx se nějak umlátí. Takže... Ale spíš, ne, spíš uteče. Nebo. A já asi nedovedu představit, jak by ho chtěli zabít. Jo, kdyby Heava s ultimátkou crowd control od... Oni reálně nemají ani tolik CC. Tam se spolíháš na Unborrow od Rek'Sai v 50% případů a zbytek na Rakana. Jo, ale přichází nějaký ten fight, nějaký ten all-in, který by mohl být, ale prostě, no tak jste zautočili na Jinxe, no, tak si zapne účko a force nebo flashe, protože, jak říká staré čínské přísloví, a tak dlouho krokouše mlátíš po hlavě, až ti force ne flashando. Já a jako fakt není moc způsobu, jak prostě ho zabít. Takhle. Když se feedne Fiora, tak máš aspoň reálnou šanci, že to misplayne a že to prostě zabiješ. Protože ten champ, nebo to stejný Irelia. Irelia je podle mě perfektní příklad. Ten champ může být 0-10, ale když failne jeden Blade Surge, tak je konec prostě. 10-0. Tak je 0, jako
chtěl říct. Ničemu. Cože? 10-0. Já jsem řekl 0-10. Ah, shit. To už tady máš trošku sugerovaný z toho líderovýho skóre. Ne, ale to je přesně ono, jo? Prostě Irelia má 10-0, fail na kvéčko, nebo jí předušeno ve fightu a je k ničemu. A je úplně jedno, jak je feedla. Jenomže tohle je Rence, kámo, brácho. Tohle čempiona vůbec nezajímá, že je tady nějaký skill cap, nebo že v té hře jsou nějaký skill shoty. To je Garen, akorát v krokodýlím kožichu. Teda krokodýl nemá kožich, co má krokodýl kůži? Jo, v krokodýlí kůži. To je v podstatě to stejný. Ten čempion mačká 3 spely, jak kdyby hrál na piano jenom. No a to ještě nemělo kožený ten takový ty starý automaty, víš co, jak máš takovou tu páčku, teď joystick a máš tam 4 tlačítka a do toho tak mlátíš, když tam hraješ toho taky na trojku. To je přesně takhle hraješ Renekton, jako. Jak Hauranga v Tekkenovi. A ještě jak říkal to čínský přísloví, tak bych řekl, že to možná byl aj nějaký tyho Shoujin, kdo to jako vyřknul, že Jinx už má svůj Spear of Shoujin ready. A majte na botline, na fašování to se. Ne, že by tady bylo cokoliv, co by Obsess mohou udělat. Den utíká. Den říká run run a utíká pryč. Protože je jasný, že tady rozhodně sám nic nezmůže. A on je jediný, kdo neintnul linku. Den jenom se smutnýma očima může pozorovat, jak se ta hra pomaličku, kousek po kousku rozpadá. Samozřejmě jiná naděje, co Misfits můžou mít, je, že z nějakého důvodu SK ten snowball pofejlí. A ten Renekton samozřejmě není bezrušnický ulicí pick. Líder, odkecen, má svůj flash, ale tady Frenek. Ten má svoje flash combo, ale je dotáčí. Není se stýskat do se, ale... No, ale myslím si, že tady bude skákat chvilku jako na trampolíně, dost ho mezi tím ignoruje a... Je to prostě konečná. Tak už... Frenek. Ještě něco hrá na midline, Niva to... se dost vytahuje, ale má svoje Ečko ready, takže... Velká škoda, že přišel ten blind pick, prostě. Že si myslí, že potáhli z jointa a řekl, jak pikneme asi na midline, poslal, a lídr to poslal dál. No a přišel blind pick, no a tady máš odpověď, jako. Tady máš odpověď. No, no. Můžeme mluvit o Obsessovi, který... Opět nemá zrovna nejlepší hru, 1-4, 1 na jeho Rek'Sai. Nemá nejlepší turnaj, no. A právě, samozřejmě můžeme z části to házet na lídra. Ale i Obsess právě měl pomoct tady na té midlane, v tom snowball matchupu. Tady Den odchycen, Ignite Nut, má stále svůj flash. Skoro stihl vykástit to kolečko, ale nestihl. Takže umírá, ten heal tam nepřišel. Dobrý odchyt. Od SK, další kill navíc. 9000 goldů, jakmile bude 20. minuta, tak jakože oni to našo ráni nemusí dávat, ale jakmile začnou dávat, tak myslím, že není nic, co by Misfits mohli udělat. No jo, Frenik už nahání Obsesse, je tady Ready Hero Center. Tady hyba mám level 7, ano, a ten Kenen je 13, přesně tak. Je to jeden kill, který tam zatím zajistí Frenik, protože tam zmlátí prostě Rek'Sai, která se vylezla z metra a hned dostala po držce. No a... Já nevím, já prostě budu sledovat příběhy Yasuo Mei nadál a budu doufat, že třeba... Že to bude prostě takovej ten příběh, který se zapíše do historie League of Legends, kdy prostě nikdo neměl rád, v družině ho šikanovali 0-5-0. Nebyla šance, všechno se portilo, život byl v troskách, dostal Zaracha doma a pak prostě, ano, a pak měl dost ambicí, aby povstal. A ozve se Rise, make them remember a lídr to tam bude skákat a najednou jeden kill, druhý kill, třetí, 5-0 Renektona tam nakrájí, víš co, zíl power spike prostě, šedy tam zmlátí. Ale spíš mám pocit, že jsem v jiném příběhu teď a... Mám pocit, že tohle to úplně nebude ta story. Mám pocit, že tohle to bude ta story, kdy... Yasuo je na midu, až nafeedí na mid, tak neví feedit jinou linku, protože na midu už nemá co dělat a pak vybuchne Nexus. No, bude se tam tak nějak hrát s těma minionkama na sideline, zatímco je s Kejmou Baron Ashura. Uvidíme, zatím... Tak ta jediná naděje, co tam momentálně vidím na straně Svice, je ten Den, který vyhrává. Momentálně to jedna ve jedničku proti Sakrem, mohli jsme vidět, že se mu daří nacházet nějaký dobrý trade. Má tam ty dva itemy, není to úplně dost, ale mohl vydat teamfight.
Ale pokud, čistě náhodou, kdyby se náhodou psal aspoň z části ten tvůj příběh, co jsi říkal, tak to ombo kombo, které mají k dispozici Misfits, protože, jak jsi předtím mluvil o Rakanově, Quickness, Grand Entrance, do toho naflešování od Valimíra, třeba nějaká 3, 4 man, Hemoplake a samozřejmě Last Breath, kterou může jasno použít okamžitě, jakmile Heeva nadhodí ty šampiony svým W. Takže jo, ombo kombo tam je. Můžou teďka, jako, a i kdyby se jim to teďka povedlo, tak nemají dost damage, aby ten fight vyhráli. Takže Misfits musí doufat, že SK nechají tu hru třeba ještě 10 minut, že ten God Lead trošku Misfits stáhnou a pak by teoreticky v nějakým tom Dream teamfightu měli možnost najít nějaký takový super engage, ale momentálně. Ano. Misfits prostě to jenom musí na tom topu a na té midlane jsou neustále pushovaní, jenom je otázkou minut, no spíš vteřin, kdy se SK rozhodnou kolnout toho Barona Ashora a prostě na férovku vzít, anebo vyvolat nějaký teamfight, který 100% vyhrajou, protože ten levelový a i itemový lead, co mají, je v tuhle chvíli brutální. 10 000 goldů v 22. minutě. A už je tady rushnutý den Barona Ashora. Tady Misfits ani nemůžou se mít, pokud Misfits můžou se zkusit dostýl, třeba obses, ale oni naopak to je tak musí. Všechno. Oni naopak musí, oni ví, že jinak nemůžou vyhrát. To bombo kombo, o kterém jsem mluvil, je se pravda, ale to nebude fungovat. Neon tady zkouší nějaký ty play do a chází velmi dobrý damage do Frenika. Ten nakonec padá k zemi, obses bere kill, tohle je velmi solidní kite, ale Neon je na to úplně sám a Kerui nakonec bere kill. Sakra, byli tam mezi tím kásí ultimátku, ale není schopný nikoho dočasovat sám. Kerui tím pádem zabije Yasuo Maina, který se tam procházel okolo a Denten je jediným hráčem, který alespoň něco tady zkouší vymyslet málem Jenaxovi. Forsnou, wow, výtečně Denten. Výtečně, až je mi toho kluka líto. Až je mi to trochu líto. Prostě jeho tým je něco jako televizní magazín. Je strašně k ničemu. Je to hezký, ale je to strašně k ničemu. On je na to úplně sám, kámo. On je na to úplně sám na tu hru. No a to, protože nic tam odřeval Denden, tak vidíte, že Jenax se stává docela squishy. Takže jedna EQ rotace s tím Empower Crouchkem od Vladimíra dělá zhruba půlku Jenaxových životů. I přesto, že měl popnutý do minus. Takže jinak jsem si dát trošku pozor v těch fightech, ale stále do stanky. A dejme tomu tohle, jako jo, my jsme ztratili víc členů, než ztratili SK, ale ještě nemají SK toho Barona Ashora. Kejda, třetí Infernal zrovna, když SK snowballí hru. Ups, to je ale náhodička, to není určitě vůbec scripted. Jo, a to znamená pro Team Comp, kde čtyři šampioni staví a tak na mission ability power. Líder už teďka jde se svým Yasuem proti všem předpokladům a hlavně proti všem tradičním hodnotám. Yasua nikdy neuvidíš 0-6-0, protože když má 0-5, tak lívne. A tím pádem už teď vlastně láme úplně všechno, co jsme doposud věřili a co jsme znali. No a neohroženě dál split pushuje top lane jako správný samuraj, teď cestuje skrze vlny minionů. Sorry, jak je ton! A už jede, ještě jeden surfing, další, teď dostane ten stun, až teď dostává ten crowd control, ještě stále surfuje další, Korea, look at the... A umřel. A bylo to cool. Ano. Bylo to cool. Někdy nám ukázal, že tam umí lítat mezi těmi minionama, ale proti... Renektonovi nebo proti Krokodilovi hrají týmu na piano. Nic nemůžeš. Ano, je pravda, že teď už by z něj teoreticky neměli být nějak moc jako goldy, takže si může dovolit tak jako trochu soft intit. Takticky jen. Opět, Baron Ashor start do týho teskej. No, tentokrát jsou Misfits jenom ve čtyře. Předtím byli taky akorát. Ališa. Nevadí. Hele, Heeva něco zkouší? Jo, dobrý snare, dobrý, pěkný, sympatický, Neon má ultimátku, kam je trenety pírka. Brání Moplake. Tak to bude peříčko, nebude peříčko. Bude nějaký malý poke, ale tady už je Sakrbly, který stojí vytažený vepředu. A má stále svou Slicing Maelstrom, Dandan je prostě... To je tým solo carry tohle. Celý jamo Dandanovi, který tady stíhá použít maximálně Sanguine Pool, ale evidentně bude mít netka problém, protože se přes něj přežene zbytek týmu SK Gaming. No a tady už je líder. Počkej si na to.
Korea. Jdeš? Nejdeš. Kámo, máš 0-7-0, nemáš to ztratit, nalítni tam. Hele, a teď to nechce intit. Teď se... On 7x zemře za Yasua, ale teď, kdyby tam šel zkusit někoho dorazit, nebo něco, ne. Tohle byl ten jeho redemption play, ono prostě nevzal. Tak co, no. Dostal svoji šanci líder, ale nevzali. Já nevím, když už celou dobu prostě tak strašně prohráváš a už tady nemáš to ztratit a už to na intil tak strašně moc, že už je to jedno, tak bych blítnul do každé takovéhle situace, už jenom kvůli tomu, abych si udělal stream highlight. Však to by byl prostě, to pak ani nepoznáš, že jo, ten nadpis. To už pak nepoznáš, kdy je to prostě z takového toho filmu pro dospělí na nejmenovaných stránkách, anebo kdy je to z LOLka. Že bude třeba 5 chlapů a pořádně se řeže asijskýho kluka. A tak. To je hezký. No. Nebo den proti světu. Ano. No, Husky tady momentálně grupou ve 4 chvílech na midlane, že jak se posílají na botlane, aby tam dál kousal ze svého krokouše. Co nám teďka Mesvěc vymyslí. On má ready svůj play, takže tam může zkusit najít nějakou dobrou emo play, ale on našel docela fajn emo play k poslední fightu, ale to jdeme, že tam prostě není dost. Jako, když máš takový goal deficit, tak ať se snažíš, jak se snažíš, tak to tam prostě nevykouzlíš. A i když jsi 0-8 Yasuo. Přesně tak. No hele, já myslím, že Dan příště dá ban na Yasua. A budu doufat, že ta hra bude lepší, no. Hele, už kolapsujou serv, já odsájet, seberu inhibitor. No a co dál se tady dá vymyslet? Nic, no, stolovat hru, čekat a doufat, že někdo z RV týmu dostane disconnect. Nebo nám líder zahraje něco hezkého na píšťalku aspoň. To je fleta, ty vole. To je stejný. Tak jo, dobře. OK. Fakt dobrý. Fakt dobrý. Hele, Jenax jsme si tím na to plane, ale já si nemyslím, že by ten fight na midu měl být problém vyhrát. Má. Jak říkám, jedinej Denzen je prostě problém. Oni to všichni ví, takže on dostává focus down jako kráva, ale... Kdyby náhodou se mu podařilo třeba dostat na, aspoň na ten klobouk a... To ne, to prostě nejde, protože je tam strašně vybalancovaný Phantom Dancer, že jo, pro Kaizu. Takže když už náhodou hraješ Marksmana, nejenom, že máš stopwatch a jo, na pešování, jo. Velmi dobrý engage, ale nejsem si jistý, jestli bude stačit damage, to je to, o čem jsme mluvili. Frenic získává jeden kill, byl to trade, ale to byl jenom support a sleduje leader. Look at the moves. Sorry, jak je to on? Už letí. Yamato Sorge Sudoku! Tak nic, no. Už je mrtvej. Ale zkusil to. Přijíte Ace, už ani nezahraje na píšťalku. To jsi dozad v téhle hře. A co měl být právě ten, já jsem vypsal, Match of the Day, tak trošičku taková anti. Byl to Match of the Day, o tom žádná. Byl hodně jiný a speciální oproti všem ostatním. To je pravda. Tak poučení z téhle hry myslím, že všichni známe. Píšťalka je super nástroj a lidi, co umí hrát na píšťalku, by se měli držet hudebního průmyslu a nemontovat se do e-sportu. Teď si dáme krátkou pauzu, já jdu dojíst pizzu a za chvilku nás čeká další zápas.